Zdravím všechny diváky mojeho channelu, já jsem Tepero.cz a tohle to je. Určitě jste poznali, že to není můj save, protože tady mám hromadu snowballů. A jdu se jenom na něco podívat, jak mám video setting short. Tak jo. Určitě už jste to... Ho, takže kam už byl těšit. Těžit, takže toto je náš vlastně MTLP Minecraft, jak už jsem vám říkal, ale tyjo, ty diamanty mě docela lákaj. Jdi do pryč, tak. Takže asi byl těžit, no, každopádně. Ečko, hele, no tak. Hele, brown wool, Tak, já vůbec nevím, co dneska máme dýně, máme 8 dýní, tak já si je půjčím, snowmobile to nebude vadit, no, 4 si vezmu, ovládáme si snowmany, osm, hop, aha, takže ne, já jsem myslel, jo, vlastně, já jsem je chtěl ukraftit v tom. Já jsem blázen. Hodíme je venku. Limado je. No, tak to už tu je moc hezký. We like it. Jsem trošku hladovej. A ty. On to udělal už docela hodně, tyjo. S tadem s dovolením trošku natěžím tohohle toho. Tož ne, jdi do pryč. Back to game. Za to se omlouvám, tak. A tak. OK, no, tohle to by byla jenom taková vlastně menší ukázka tohle toho. Našli jsme lapis, dobře my. Nevím, myslel, že tohle to bude klasická půl hodinka, jak jsme zvykli, ale... No. Mohla by být v tom případě, že by... já vůbec nevím, co tady budeme dělat. Hele. Tu je iron, tu je iron, tu je iron, tu je iron. Tak. Já jsem chtěl jenom něco zkusit, jestli to tady funguje. A já mám, hele, oak wood. Ani nevím kde, jak, za co a proč. Ale máme 5 uhlí. Jo, 8 koulů, to stačí, to mi stačí, to mi stačí. Ale nemám jídlo, nemám jídlo. No, takže zase šplá nahoru. Chtělo by to silika, že by se nám tady vytěžil ty lety. Aha. Já ještě bydlím doteďka s kámošem vlastně v té pyramidě. Máme ji snad to nepoupravoval, tak jak jsem to měl poupravené já. Jestli mi změnil ten tvar, tak se odstěhuju jako. To by mě vážně naštvalo. Jo, já vím, oven by hexík. Ne, nezměnilo to, je to v sajku. Vlastně jsme vlastně sundali celé to moje, celé to naše patro, já si dám tečko, hop, sedhome, to tady ještě nemám. What? Oni to tu nemají? No. Zkusíme to. Set. Oho. Ha.
Onde que eu tô vazando mais? Tô seco. Os blasnim. Jo, ne, teďka, vlastně musíme říct, tady u ty snow manager. Láme si našeho snowmaníka. Jú, čau, kámo. Jú, budeš se mnou chodit? Pojď za mnou, blbečku. O, asi zlej. Já jsem vyhodil pumpkin. Jako, vidíš, co jsi... Ne, řekni, že to není pravda, že on to nějak poupravil. Já nemůžu běhat, já jsem se chtěl vlastně najíst. Jsi zlý snowman, jsi zlý snowman. Ne, jsi hodný snowman, dělám si srandu. Já vím, že to postavil Hexík a já, ale proč tam nejsem napsaný a já. To mě zneklidňuje, ale více mě zneklidňuje to, že to on poupravoval. Nějako divně. Tam vidím, tady je poušť, jo? Vlastně to je jenom na poušti, že? Já vlastně jsem vám chtěl jenom ukázat tady tenhle ten vlastně server, kde bydlím a... On to zničil a vlastně kde budu... já nemám ty klasické? Mám. Vlastně kde budu možná natáčet ten můj MPLP s tím vlastně Hexíkem. On má videa, má video, kde staví nějaký hrad na písničku od Gogového silvestrovského speciálu, ano. Je to tak. A já nechci. Takže Hexík asi bude mít bana, no. Ne, nebude mít bana. Bude tady každopádně se mnou snad. Ne. Řekni, že to není pravda. Ne, je to pravda, obával jsem se nejhoršího. On to vážně udělal tak... Tak dobře docela, Ano. Dobře, jinak na tom mojem... Vlastně my můžeme jít už na ten můj save, že vlastně no. Každopádně tady tohleto odpojím a vlastně vás teďka odpojím. Dám tohleto renderovat a pustíme se na to. Jinak Wolfenstein už vyšel 2 díly, takže to asi všechno. Takže zatím čau.